představuji dnešní tiskovou konferenci po zápasu NH Ostrava a Mistrovství z Brno. Jako první dostává poslední zhodnocení zápasu pan kouč Jackeras. So you can say something about this game. First of all, I would like to congratulate to the coach on the win. They play very good second half. They start to be more aggressive than we were in the first. And at the end, we make again like the game in Sloveta. We throw the ball into their hands. They score a couple of easy layups, and it was at the end too much for us. We talk about two players, Strahinja Stojačić and Milan Stanojević, and we didn't stop them. And our shooting percentage was very bad, 37-for-2 and 33-for-2, and we missed 15 free throws. So I think the score is fair. Děkuji za gratulaci. My jsme opět špatně, nebo my máme problém v obraně teďka. Samozřejmě Hymburg je někde jinde a Opava nás to rozebrala na prvo čísla potom, ale když dostaneme 100 bodů, tak nemůžeme vyhrát ani doma, ani venku. Dneska, když jsme dostali 100 bodů, zase prohrajeme. My jsme zase nastoupili v tom prvním poločase s tou obranou, jako jsme předváděli v těch minulých dvou zápasech. Zase jsme něco řekli v tom poločase, že musíme hrát agresivněji, jinak že zase dostaneme stovku a prohrajeme. A kluci to splnili dneska tou agresivní větší agresivitou v tom druhém poločase. Jsme šli přes Brno a dotáhli jsme to do vítězného konce. Gratulace klukům za to, že jsme dostali 40 bodů nebo 36 bodů v druhém poločase. To je cesta vyhrát zápas. I think it was a hard-fought game by both teams. Beginning of the game, we came out with fire, and Ostrava definitely, you know, came back and did what they were supposed to do at home, defended their home court. So I don't want to take anything away from their win. I think that Bruno has learned a lot from this as a young team developing. So we'll grow from here and move forward. Ono se to jeví, že Stojačič, ale protože dal spoustu bodů, ale já dám Klimka dneska. Klim. Dokončím tuto tiskovku. Se vám.